No, motor je založený, elektrika je zapojená. Ona je teda chytrá, jo, takže, ale je hloupá. Tak to je zjevec, co to děláš? No jsme na geometrii u tebe v práci, konečně. Pátek. Jo? No. No, teď ještě měním tady čep řízení hoda s kalinou. Vlastně v předchozím videu, protože já tohle video bude na 2x, protože má teď 18 minut asi. Takže to rozdělím na 2 půlky. Tak jsem si tam koupil pravý čep a levý čep a uřízl jsem to a dostal jsem 2 levý, nevšiml jsem si to. Tak jsem si objednal znova pravý, říkám, stane se to. Tak tam přijedu a koukám na to, říkám super, tohle nechci, já potřebuji takhle, dobře, tady na tom to není. Já potřebuji tenhle stem, aby tady bylo R a ne L. Takže jsem to s tím chlapíkem jakoby objednal znova. No, přijel jsem tam za 5 hodin, říká, v to tady je, tak si přejdi, říkám, jo. Tam přišel, dostal jsem ten čep, zase jsem mu zaplatil. Levej, říkám, dobře, zkusíme to ještě jednou. Šlo další den a zase jsem to zaplatil, kouknu se a L. Říkám, jestli si ze mě už někdo dělá prdel, nebo jako co se děje, ať přenesou ty 3 čepy, co jsem objednal. Kdo si koupí čep na 30 česků v dnešní době? 3krát za 3 dny? Nikdo. A pošle to na jeden obchod. Takže jsem řekl, ať přenesou všechny 3, co tam mají už teď na skladě, a jestli jeden z nich není na něm napsáno Erko. No, nebyl. No tak jsem musel jít na dílnu, tam jsem si vzal ze závodáků, od Svegu a dám jsem teda novej. Ještě musím teda zkrátit o 1,5 cm a pak můžeme udělat geometrii. Nic složitýho, takže doporučuji, když si budete objednávat pravý čep, objednat jich 10, třeba jeden přijde správnej. Mají to teď nějak blbě na skladnění pod špatným číslem a chodí jenom levý, takže. No, takže závodák je prostě soubor náhradních dílů. A to pak koupím znova, no. A tady je přesně vidět, jak jsem to zkracoval o ten 1,5 cm, abych si mohl nastavit nějakou geometrii. Protože tady mám Odyssa raidovou podložku. Hele, na videu to vypadá, že to je rovně. Jo, tak i takhle mi to přijde. No, takže co jsme sem dali? Na brzdu a na volant, jo, držák. A nehlo se to? Ne, je to furt rovně. No. Hej, kámo, to auto vypadá jak leštěnka na té kameře. No tak fotka, když jste koupil taky, ne? Jo, takže takhle ty na mě budeš útočit. Ne. Takže budeš na mě útočit, jo? Já už, jak to sám říkal. Jo, to je fakt. Ať máme content. Kdybyste někdo potřeboval geometrii, AV díly, radar vám ji udělá. 9 čer chceme. A ty, když to děláš po pracovní době, chceš kolik? 2. Jak se cítíš, když jsi nahrávaný a mluvíš do kamery? No, asi dobrý to. Jo? No, teď ti nejde tenhle, co? To jsem tak. No, poslední tam. To ten třetí. Krásný! Takže mi bolí z toho ramena. No. No, tak to je krásný. To jde jak po másle. Tak to je zmrzlý máslo. Jo. Kámo. No. Pojď dál, jako jsou brýle. Ty žádný. Musíš to? No, však. Ukaž brýle, jaký budeš mít teď. Tak.
Otočíme i na Instagramy zlobu. Takže co? Sledujte, vidíš tak. Přímo. A kdybych... Píček, já nesnáším mít tak ruce nahoru, furt. To znám. Jak ty vole rozprskávačka nějaká. Si vydechnu, abych měl sílu, ne? Tak co, radárku, jak jsi to nastavil? Ale vůbec ne, chtěl bych to vyzkoušet, viď? Tak můžeme to vyzkoušet, viď? To bylo by to lepší, viď? Může bych si měl vole, nevím, zítra třeba znovu, vole. Já se v tom stejně jak piču vyznám, takže nevím. Prostě už to kolo vypadá, že je tak, jak má být. To vypadá, jak má být. Já většinou dělám geometrii tak jako kousek doprava, kousek doleva. Trošku to utáhni, trošku to povol a nějak to vždycky vyšlo, ale jsem taky dojel, víš co, takže je to jako dobrý. No tak jo. Takže jedeme to projet. Jsem zase na dílně, zase s bavrákem. A proč? Protože celková výměna všechno. Včera jsem byl na geometrii a furt řeším, jako, že to auto netopí. Vyměnil jsem tam také jeden ventil. Teď jsem myslel, že je zavřený, tak to nepomohlo. No. Tak teďko momentálně mám tady zase rozebráno a jdeme měnit tadyhle výměník na topení, protože z největší pravděpodobností bude ucpanej. No, takže jsem to pootevřel, aby vytejkala ta chladicí kapalina, což vytejká, což je v pořádku a zkusím vám to jakoby natočit, ale nevím, jestli se mi to povede. No. Jo, takže kapalina už nám všechna vytekla a jelikož jí tam je asi tak tolik v takhle velkém výměníku, tak je tam málo. No, nic, jdu to nějak vyndat, rozebrat a uvidím, co dál. Dám tam ten druhej a budu zjišťovat, ten bude 100% ucpanej. Tak jo, jdu na to. Proč by to mělo být tak jednoduchý? Tady ještě tady jsou ty hadice dovnitř, je musím povolit a abych je povolil, tak zase musím rozebrat to. Tady 2 křížáky a tady 3 sedmičky, vyndat to a tam je pak ještě 8, aby se s tím dalo celý hnout. Prostě nepůjde to úplně jednoduše, jak jsem si myslel. No, a jak jsem říkal, tak už to mám dole. A tamhle vzadu, tady, je ta desítka, která se musí povolit, aby se dole daly vyndat ty 2 hadice, co tam vedou. A mohl se vyměnit ten tepelný výměník, co jde do karosérie a rozhádní to teplo vevnitř. Takže to jdu udělat, to je hned a zase se vám ozvu. No, popravdě vyměnil jsem ten radiátor. Ten nový jsem profoukal, ten funguje. Ten starý taky funguje. Ale včera na geometrii jsem zjistil, že mi to tam někde jako protejká chladící kapalina. No a teď, když jsem to utahoval, jo. Takže tenhle ten plast je prasklej a to jde vlastně z motoru do toho výměníku, vlastně tato část. Takže tady je největší pravděpodobnost, že to tudy utíkalo, proto se to nedokázalo ani ovzdušnit, že tam nebyl tlak. Tady mám novej, mám to tady zpátky přidělaný. Teďkon to tady jenom takhle. Tohle to tady vrátím. Tohle to tady zapojím. Tak. A ještě tady zapojím. Tohle je nějaký čidlo.
A to vrátím hezky tady, kde bylo, takhle, op, tak. No. A nezbývá nic jiného, než to nastartovat a zjistit, jestli to bude fungovat. A jak jsem docílil toho, aby se zvedla voda? No. Dal jsem viskospojku. Je tady je viskospojka a jsem zvědavý, jestli to tomu pomůže. Jestli se otevře termostat nebo ne, ale měl by normálně to předtím fungovalo, takže jak vidíte, tak můj pokus o to odzdušnit a aby to začalo topit je konečně úspěšný. Čím to bylo, sám nevím, ale už to topí v interiéru, doufám. Jo, furt to topí, no, tak je to dobrý. Co jsem všechno dělal, no. Furt tadyhle píčoviny s tím jedním ventilem a když jsem na to přišel, jak to má být asi nějak zapojený a nějak to funguje. No, takže takhle. Tady těch šroubků nějak přibývá z tohohle auta. No, to už je jedno. Ale kapota je zavřená, to znamená jedno. Problém je vyřešený. Už to tady v interiéru topí. Jediné, co ještě vyřeším, jsou tadyhle ty dvě kontrolky, co tu svítí a nebudou za chvilku svítit. A je důležitý, proč jsem sem jel, tak je, že už to auto topí. Takže je to dobrý. A ještě to vysaju a pojedu do Pí. Tak jo, jdu vyřešit kontrolky a za chvilku vám ukážu, jak já řeším, aby přestaly svítit kontrolky. Tady je airbag. A ten prostě bude svítit vždycky. Tak ho musíš takhle začernit. Tak, takhle ho začerníš a potom vezmeš tu původní žárovku, co tam byla, tu vyndáš, nebo ji rozbiješ, těžko říct, a pak tu druhou žárovku, co ti tam svítí, takhle vezmeš, tak, a problém je vyřešen. Budíky už nebudou svítit. Necháš si tam jenom blinkry a tadyhle ty tři vrchní, ty důležitý. Víc totiž není potřeba. No a teď to jdeš zpátky zapojit a vrátit. A na tom je co? Taky velký prd. Jsou 3 konektory. Položíš budík. Jeden konektor. Je ten druhý. Druhý konektor a tady je třetí. Tak. Třetí konektor. Tak. Když vlastně dotočíš budíkama, tak už ti nesvítí kontrolky. Tak je to dobrý. Takže konečně auto je kompletně hotový a může se jít sypat. Tak jo, tak to bude všechno pro to video. Zatím, čau.